Tak já si to usadím. Zdravím, čau čau, já jsem Kristík. Co tady dneska máme? Dneska jsem se rozhodl, že... Nebo ne, dneska už delší dobu plánuju, že bych mohl zase roztočit nějakou tu sérii DS News. Co? Jo, tak jo. Takže to rozjedem. Na úvod asi jenom to, že první kolo kapu už máme za sebou. Video už nějaký mám, nějaký záznamy i nějak něco, co jsem natáčel, takže to dám nějak dokupy. Nějak to tamto uploaduju za chvilku. Až se to všechno nějak tak nějak, až se najde zase čas. A bude mě to bavit. Takže dneska, v rychlosti. Chtěl jsem začít nějakým zajímavým tématem a napadlo mě, že by vás třeba mohlo zajímat, co já osobně si myslím o jedné takové společnosti nebo dejme tomu okrajové věci, co se týče DMB stepu, a to je Skunk. Skunk. Co já teda vím, tak bacha na to, všechno, co tady říkám, nebo co já obecně všude říkám, tak víceméně říkám svůj vlastní názor, tak jak si ho myslím, to znamená, že kdokoliv mi ho může vyvrátit, kdokoliv se může se mnou o tom pobavit, může mi to vysvětlit jinak, anebo prostě to necháte být, nic se neděje, jakoby jo. Nechci tady nic jakoby nějak poučovat, nebo tak něco... Všechno vlastně to, co tak nějak dělám, tak se snažím dělat jakoby z pohledu ze své strany, abych jakoby vám něco dal, ne abych vám řekl, takhle to je, takhle se to bude dělat, takhle to dělejte, jinak je to špatně, jakoby úplně ne, ale spíš vám chci poradit jakoby z hlediska mýho, jak já třeba to teoreticky mám rád, nebo jak to cítím, nebo takový ty věci, já nevím, jak to říct. Prostě vám říkám svůj osobní názor, to znamená, jestli chcete, tak mi napište do komentářů něco, nebo tak nějak, jestli si myslíte jiná, nebo mi napište soukromě, pokud to nechcete takhle veřejně řešit. No, a my se teda vrhneme na to zajímavý téma. Takže máme tu Skunk, jo. Já jsem před asi rokem objevil taky nějaký video, kde týpek jakoby si nazval svůj video Skunk, ale vlastně nebylo to úplně na D&B. Takže jsem na to koukal a říkám, že co to vlastně je ten Skunk, že jo, tak se koukám. No a koukal jsem se, až jsem našel nějaký videa, já jich, nevím, pár jsem našel a zjistil jsem, že vlastně Skunk, jakoby ten název pro ten tanec, co znáte teďka s drum and bassem, tak úplně nevznik, jakoby víceméně kvůli drum and bassu. Ale to jméno už je tady díl, to znamená, že tady jsou nějaký vlastně, dejme tomu, tance nebo taneční styl, který vlastně už víceméně nějaký ten pátek existuje. No a když jsem tak nějak pátral, tak jsem zjistil vlastně, proč tomu filozofka D&B stepu na západě začali říkat Skunk. Já si myslím z jednoho prostého důvodu, že nějaký týpek, který koukal na videa na netu, tak se učil D&B step a teďka, co já vím, někde v Anglii, ve Francii, tak někde tam začal prostě skákat na party a tím vlastně ho viděli ostatní lidi, třeba zeptali se ho, co to je a tak, on třeba jim něco říkal a oni nebo naopak si mu vlastně nic neřekli, ale viděli to a tak se to snažili napodobit a mysleli si, že je to třeba podobný tomu tanci, který vlastně už existuje, tomu skanku. Co já jsem koukal, je to něco podobného jak Charleston třeba, jo, nebo já nevím, jak bych vám to, nebo nějakým takových cutting shapes, nebo něco takového od Shuffle a takový ty věci. Každopádně, pokud chcete, tak se koukněte, ale teď už je to těžší, když zadáte totiž do YouTube Skunk, tak nám vám nevyjede nic jiného než drum and bass, jo, takže bacha na to, budete muset trošičku pátrat. No a co jsem chtěl, kde jsem se zastavil. No, takže oni se vlastně to, ty lidi viděli na té party a mysleli si, že to teda v úhlovkách je Skunk na DNB a tak tomu začali říkat Skunk mezi třeba kamarádama, nějak se to rozrostlo třeba a najednou tomu začala říkat celá vesnice.
nebo co já vím, a všichni tomu najednou na západu začali říkat skunk, no a pak najednou jako zjistili třeba, že už dávno něco takového existuje jako D&D step na východě, ale to už jakoby, no, když to tak řeknu, tak si myslím, že ty skankeři si mysleli, že jsou střed vesmíru, protože něco vymysleli jakoby první a že tohle je takový jako D&D něco. Já nevím, jako osobně, když se na to jakoby podívám, tak si řeknu, ten skunk je vlastně v fulzovkách fakt vyloženě jako D&D step, akorát mixnutej s tím skunkem, protože tam ty různý vykopávači je co ze strany na stranu, že jo, takový je dělaj, tak vlastně v tom danci něco takového je, co jsem koukal. Takže víceméně chápu, víceméně dejme tomu, jako můžeme to respektovat, jako ať si každý skáče, že jo, jak chce, že jo, je to jedno, jakoby to, co já vím. Ale jakoby říkám, že prostě z mýho jakoby pohledu si myslím, že ten skunk není zas tak jakoby těžký, nebo já nevím. Mně přijde, že ten skunk jakoby má určitou jakoby hranici toho skillu, kterou nemůžete potom překonat, to znamená, že se seknete na něčem. A i když tam vymyslíte cokoliv, tak už to nejde jakoby zlepšovat. To samý, jakoby tam se neklade důraz na ten basic, že jo, na ten základ, ale spíš na ty triky kolem, jo. Jakoby, že si skáčeš jen tak, ten basic, je ti to jedno a najednou si tam něco prohodíš, něco hustýho, jo, já nevím, nepřijde, že prostě všichni si tam jakoby tak nějak, nevím, na těch videích, když vidíte, že co se tak koukáme na ty videa, tak jako všichni si tam u toho zapálej brčko, takže jako prostě jedou si jak chtějí, no, jak chtějí. A jakoby každý by si měl jet jak chce, jo, akorát vemte si, že existují lidi, třeba já, nebo jich tady nás víc, jo, to prosím mě, na celý planetě, který máme rádi to, že se v něčem zlepšujeme, že hledáme něco nového, nějaký nový triky. Snažíme se hledat něco v něčem, co třeba nikdo nikdy neviděl, nenašel, a snažíme se pilovat svoji techniku a já nevím co, prostě celý ten styl, jakoby, nebo ten tanec, to vyjadřování té hudby, tak nějak, aby nás to někam posouvalo. To znamená, že já nikdy sám se sebou nebudu spokojený, to nejde prostě. Vždycky budu mít něco, co budu chtít líp, nebo jsem někde něco viděl, tak budu chtít něco umět jako tamten, nebo tenhle ten, nebo sice je ten člověk horší než já, ale proč, ale stejně se mi líbilo to, co já třeba neumím, jo. Já třeba lidi učím, aby se schválně učili na pravou i na levou stranu to samý, jakoby je to prkotina, jo, ale dělejte si na každou stranu, co chcete, ale myslím si, že když se naučíte obě ty věci nebo ty triky na obou stranách, tak to bude mnohem lepší. Nikdo nám nic zvoní. Tak, pán dozvonil, takže chtěl jsem skončit. Trošku šup, no. Takže, no jasně, máme rádi takový to posouvání těch levelů, hranic a takový ty věci. To znamená, že jakoby chceme být lepší a nikdy nám to nebude stačit. Což co u skanků nikdy nestane. Tam skončíte na jednom levelu a hotovo. Jakoby je to v úzovkách starý styl nebo nějaký styl, který už se předtím tancoval. Myslím si, že to nevím, co jsem tak nějak furt koukal, srovnával a tak určitě. Určitě někdo takovýhle podobný styl už nikdy tancoval, takže jakoby ne, že bych to úplně přirovnával jako ten skunk jako k nový větvi, ale spíš si myslím, že je tam nějaký ty základní kroky z toho v filozofkách skunku, což už asi existuje, nebo něco takového. Samozřejmě můžu se mýlit, mohl jsem najít na internetu vydání, že si někdo pojmenoval skunk na nějakou hudbu, natočil si nějaký, ale viděl jsem jich jakoby víc, tak si myslím, že to asi teda jo, odpoukněte se na to, že prostě tam těch jakoby věcí jakoby funguje víc. To samý v Austrálii byl nějaký, já nevím, jak se to jmenovalo. Australian Dubbedest Dance. Jo, Rinzing se to jmenuje v Austrálii zase, jo. To znamená, že si tam, no, se podíváme.
Jako když se na to podíváte, tak jako není to špatný, jo, prostě naučíte se to, hodíte si to na party a co já vím, jako vůbec neřeším, jako není, já se tady ještě podívám, jestli tady něco je. Klasický lyžař s rukama. Jo, na tu hudbu to sedí, jakoby vymyslete si, co chcete, tancujte si jenom to, jako chcete, ale nenazývejte to D&D stepping nebo dancing, protože taky dřív u nás se třeba nazýval D&D step a D&D dance, dvě odlišné kategorie, a pak byla oldschoolovka nebo X-outing, a to se nazývalo to, co bylo předtím, něco jako je ten skunk. Pak jsem jakoby v ozovkách zjistil, že v Rusku to nazývají jinak a tak nějaký něco a takovýho ty věci, to znamená, že jakoby ne, že mi přistál papír a já jsem si řekl, jo, teďka to budu nazývat jinak, všechno se změnilo a tak, ale tím, že jakoby už něco existovalo, tak proč to nějak měnit, že jo, proč nějak zasahovat těm Rusákům do těch jejich věcí, když oni už to mají krásně jakoby zpracovaný. Byl tam nějaký člověk, nevím už teďka asi, kdo to byl, ale vím, že někdo to začal, to znamená, že já mám nějaký bug. Něco takového obrovského v ruštině, který hrozně to chcete překládat, tyhle ty věci. Prostě jsem si tam dočet různý věci, to, co se stalo, jak určitý lidi vlastně tam nějak začínali, kde začínali, co začínalo a tak. Plus ty styly, jak je v Rusku nazývají. Tak jako proč? Jasně, já používám dvojí, já chápu, že když tady u nás někdo stepoval dřív, tak s nima se budu bavit jinak, než s těma, co to vysvětluju potom dál, že jo. Snažím se udržovat to, že vím, co je co, nebo jak se to dřív u nás nazývalo, nebo jak to nazývají oni. Takže jakoby nechci nikomu říkat, co je správně, ale takhle by to asi teoreticky jakoby v pozovkách mělo být. Proč nevyužít toho, když oni to mají takhle krásně sepsaný, že jo, proč ne? Takže asi tak, no. Já vám děkuju, že jste se podívali na tohle zajímavý video. Doufám, že zajímavý teda pro vás. Že vás to nějak třeba obohatí, co se týče D&D stepu. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže očekávejte další témata. Samozřejmě pokud se něco napadne, co byste chtěli vědět, o čem byste si chtěli pokecat v pozovkách jednostranně, bez feedbacku, nebo teda teoreticky někdy můžu pustit stream, jo, kdybyste měli zájem o stream, jakoby, kde to bude takový jako osobnější, tak jo, no, tak můžu, napište mi třeba a já to někdy pustím po víkendu, po všední den, večer, třeba. Tak jo, tak díky, že se díváte, mějte se fajn a my se zase uvidíme u dalších TS News. Čau.